vedle. Já se chci vyspat, jako když jdu vodit. No a? No nic, že to jsme celý týden. No a za ty léta by si mohla, ne? Máš moc zase, jo. Ono ti taky nenadává, že ho tam má. Takže bych pro výhru ale bez kurva sáska, nedal. To pak ještě po devátý mám číslo. Tak jak ho pak můžu přijít pro žvanec? Já tě nepůjdu. Jsi se chovala předtím, ty tele. Takže se můžeme jít na 2-3 a 2-1, protože se jednou se bude chodit.
hezká voca se vám mladí do hlavy. Lejlo, hop. Večer. Co?